máš zase ty lagy? Já tak nesnáš mi té přes Wi-Fi. Yo, dog. Is it between my right? I heard you like your internet connection to be through cable. So I took a vibe from your neighbors across the street, and I'll plug it into your PC. So we can play when I'm playing with your mom. You got it? Exhibite, to si děláš srandu, ne? Exhibite. Páni a gentlemanové, vítejte v dalším díle Week of Legends. Jmenuji se Erdin a provedu vás proběhlým týdnem kolem ESUBY a LOLka. Tak se do toho dáme! Česká sekce prestižní ligy SL chystá zásadní změny ve svém systému turnajů. A teď dávejte pozor, bude záležet velmi na vás. SL se rozhoduje, zda nadále československou scénu podporovat stylem týdenními Go for LOL, nebo mu dát perspektivní série online i offline turnajů o Riot Pointy a hmotné ceny až k vlastnímu národnímu slotu na SL Major Series a Intel Extreme Masters. No a rozhodne se podle počtu zájemců o československé Go for LOL tento čtvrtek od 6 hodin. Takže vás za celou českou komunitu prosím, vemte partu kamarádů nebo rodiče a sourozence, nebo klidně domácí mazlíčky, založte si tým na SL.eu a pojďte ukázat, jak obrovská je zdejší League of Legends scéna. Potřebujeme minimálně 48 týmů, takže doufám, že mě nesklamete. Jestli budete tak ochotní, třeba se tam dokonce potkáme. A jestli v počtu týmů uspějeme, pozvedne to celou českou scénu o úroveň výš. Budu se na vás těšit. Čtvrteční CZSK Go for LOL vyhráli opět tým Emperor. Takže by bylo na místě říct, že v něm nejsou Ukrajinci, ale Židi. Izraelci. Páteční Playzone West Cup vyhrál tým Tipčo a kamarádi. Sobotní Playzone Night Cup vyhrál tým jménem Děvy Pana Vtipného. Vigor, Valor, Victory. Co se týče zahraničních úspěchů, gratuluji týmu NecroRazers za druhé místo na nedělním Go for LOL East. Jak jsem již říkal minule, byl v týdnu nastolen tvrdý tréninkový režim. Toho jsme se sice drželi, ale několikrát nám to pokazily technické nebo psychické potíže. Snad nám bude další týden přát víc. V sobotu jsme se opět pokusili o 4PL Corsair Vengeance Cup. Dopadlo to podobně jako minulý týden. Výpadek ve třetím kole proti středně dobrému týmu. Do měsíčního finále příští úterý jsme se však kvalifikovali. Tak doufáme, že se nám tam konečně poštěstí a opět uslyšíme to uspokojivé. V neděli jsme chtěli zkusit Scan Invitational od týmu Dignitas. Bohužel Invitational znamená, že si pořadatelé vyberou účastníky sami a my jsme zůstali nakonec na ocet. První místo na Corsair Vengeance Cupu a druhý na měsíčním finále TT Sports ti je málo. Copak ty jiný byli něco extra? Extatus. No, tak gratuluju, hoši. Dali jsme si teda extra porci tréninku v Team Rankedech, protože hochům se Go for LOL furt nezamlouvá. Závěrem nezapomeňte na tu soutěž s obrázky o tričko z League of Legends a Riot Pointy. Máte na to už jenom méně jak týden. Pokud se vám líbilo, dejte like a odběr a také se podívejte na moji Facebook stránku. Toto bylo za proběhlý týden všechno. Jmenuji se Erdin a loučím se s vámi.
Držubou!